Takže zdar jak svině. Tady procházíme vozovnou pisárky, zrovna okolo školního oddělení. Takže kdo bude chodit do autoškoly, ať už tady na nějaký normální auto, na Bčko, anebo třeba na Šalinu, tak bude docházet sem. Takže já si jdu dneska na 15.12. Je to posilová 12, takže budu jezdit režijně z Technoparku na Komárov. No a nástup mám až teďka o 16:30. Docela pozdní nástup. Ona to taky není dlouhá služba, jenom nějakých 7 hodin. Takže tady vidíme plzeňskou Anitru, která tady je na náhradní díly. No a já teďka jdu na výpravnu, abych si převzal desky od vozu. Čau. Ahoj, co tam máš? To je taková kamerka. Ježišmarja, to mě natáčí. Tam nebudeš. Chceš tam být? Ne. 15.12, no. Očkované, teda očkované, jo. Otestované jsou. Jo. Včera jsem si dělal. 132. Tak. Díky. Takže tady jsou nějaké informace po aktuální z provozu pro řidiče. A tady máme takový moderní rozdělení, kde bychom měli najít svůj vůz, ale nic tady dneska není, to je zajímavé. No, tak se půjdeme mrknout tady před halu. Je 11:32. Kotasky nechceme, kotasky nebrat. Uhraňáta, kde to je? 11:32 to bude ono. No, třikrát je vybůrá, tyho. Tam mají ten druhý. Jo. No, tak zaplať pambu jsme to našli, i bez moderní technologie z televize. Otázka je, mají to zamčený poctivě, že si vytáhneme 4 rán. To občas nereaguje, ty tlačítka tam. No a jsme na palubě. Málo místa, zase tady rušil drbu. Zkontrolujeme kameru, že tam nějak drží. Snad jo. Tak, provedeme startování vozu. Myslím, že některé vozy cinknou, když se startujou. Tak, dáme reverz dopředu, zavřeme dveře. Vyzkoušíme, než se rozjedeme, tak vyzkoušíme, že fakt čijou kolejnicový brzdy. Jo, takže bylo to tam slyšet, jak padají dolů. Některé vozy při zadání všech kolejnicových brzd dokonce i zvoní. Tady tahle souprava to nedělá. Takže můžeme vyzkoušet krátkým pojezdem, že souprava jede, brzdy se nám
odbrzdili všecky. Takže můžeme vrátit všecko do nuly. Řadič a zapneme si výstražní světla. Zapneme si vnější osvětlení, tlumený světla a ještě se přihlásíme tady do počítače. Do rysu. Tak a my jsme 12, 15, takže kurz 0,12,15. A kód dne pro neděli je 8, takže OK. No a máme odjezd za 36 minut, takže paráda. Máme čas na to, aby jsme si tady udělali kontrolu. Kontrolu vozu. No a co budeme teda potřebovat? To máme výstražný svítí, venkovní osvětlení funguje. Takže si zapískujeme a dáme uvolnění dveří ještě. Aby jsme si vyzkoušeli, že funguje poptávka. A vezmeme si tady, co budeme potřebovat. Potřebujeme testovací jízdenky. Tak. A ještě potřebujeme klíče od vozu s sebou. Takže začneme tady od kabiny. Vyzkoušíme nouzový znamení k řidiči. Pakčí. Označovač. Všecko tam krásně máme. Kurz, zónu. Máme tu i datum a čas. Zkontrolujeme pískováč. Pohoda. Druhý k cajku. Tak tady. Druhá je poptávka. Ještě. Zkouším, že funguje poptávka i tady. Tak a jdeme dál. Je poptávka. Nouzový znamení. Označovač. Špica. Co jsem to ještě chtěl? Jo, kamadlo. Jo, chtěl jsem vyzkoušet tady kočárek. Funguje. A vozíček. Tak. Toto nám udělá krásně vario, když někdo zmáčkne plošinu, poptávku na plošinu, tak to tady tak krásně řve. Je to hrozně příjemný. A úplně nejradši všichni máme, když to mačkají maminky s kočárkama, že jo. Protože asi si myslí, že když mají dítě v kočárku, takže to znamená, jako, že mají invalidu. Jinak si to nedokážu vysvětlit, proč by to jinak furt mačkali. Tak, další pískovače. Tady se leze trošku blbě. Cajk. Poptávka. Označovač a znamení. Znamení zní. A blížíme se do finiše vevnitř, v prvním vozu. Poptávka zní a zadní panel máme uzamčený, ještě označovač. Tiskne, je zajímavý, že všichni tisknou takovou fialovou barvou a tady ten poslední takovou růžovou. Zavřeme si dveře. Tady jsme si tady zevnitř vyzkoušeli poptávku.
a rovnou si tu kabinu asi už můžu zamčít, protože už tam nic nebudu potřebovat. Takže se otevírají. Znamení zní. Písek cajk. Díky. Ještě jsem lekneme na hasičák, když jsou tady, ten je dobře natlakovaný. A lékárnička je myslím tady, že jo. Označovač. Kurňa, zas moc vysoký ta kamera. No každopádně tady nemusíme zkoušet tlačítko pro poptávku na plošinu, protože tady se u toho druhého vozu plošina nepoužívá. Pohoda. Cajk. A to máme zavřený, takže to máme všecko zevnitř. No a teď si to projdeme teda ještě zvenku, že je všecko v cajku, takže světla svítí, blinkry blikají, stěrače tu nemáme vzadu. Když se podíváme na podvozky, že nám tam lícujou ty čáry bílý, nevím, jestli tam bude vidět. Jak je to zakrytované ty podvozky, jak je to vidět blbě. Ale tady jsou takové čáry na tom vnějším a vnitřním kole a je potřeba to kontrolovat, že to lícuje. Doufám, že to tam bude vidět, že to lícuje. Kdyby to nelícovalo, tak by to znamenalo, že to kolo je povolený a neměli bychom s tím vůbec věc vozovny. A ještě přední podvozek. Tady zkontrolujeme, že to pískuje. Spoj vypadá, že je v cajku. Pantograf taky v rysu. Tabla taky kontrolujeme, že fungují tak, jak mají, že zobrazují to, co mají. A je není pískování, zkontrolujeme jenom, že nám lícujou ty čárky. A tady už máme pískování aj. Děcko v cajku. To je dobré, ne? Pan teď se taky v rysu, tam kontrolujeme hlavně, že tam nejsou na tom sběraču, na těch deskách, že tam nejsou zuby. A kontrolujeme, že tam jsou správně uchyceny ty dracouny. Jsou takový ty káblíky v tom ohybu, který vlastně v tom ohybu přenáší ten proud. Světla svítí. No ten přední panel je takový trošku zaseknutý, ale on se probere. No, stačí zavnitř poklepat, nebo potom, jak se to rozjede, začne to trošku cukat, tak se to přesype ty magnety tam. No a teď uděláme to, že si zkontrolujeme poptávku zvenku, takže první dveře už máme hotový. A já si to ještě zavřu všechno jednou. Abych to ještě zkontroloval, tu poptávku zvenku teda. Takže písek, čárky v rysu, to zamču, nám to tady neléca, v obloucích se to nevyklápí.
kurňa, tady je přístupek k penězům teda. No, tady to teda moc nenasypalo, ale ono stačí, když to tak jako takzvaně cukruje. Jo, že to jenom tak pár zrneček nasype, tak ono to jako bohatě stačí. To není úplně potřeba, aby to tam házelo nějaký hromady. No a tím pádem bych prohlásil, že kontrola technického stavu vozu proběhla v pořádku a že s tím můžeme vyjet. Takže můžeme vypnout výstražný, tlumený, zavřen si světla, ať tady zbytečně nemáme zimu. Tak sundám si ještě bundu. A rovnou tady vidím, že tady mám vercajk na stahování panteců manuální, mám tady baldu, izolační hák a je tam i kočka na čištění výhybek. Nebo k čemu to vlastně má sloužit. A tady máme lékárničku a tady ještě ve předním voze teda zkontroluji taky, že tady je správně natlakovaný ten hasičák, což je. Tak, špígl nastavíme. Ukáž. Ještě trochu. A to by mohlo být v cajku. Špica. Levý je teda úplně mimo, ten si bohužel musí mít takhle přenastavit ven. Teda levej, jsem řekl levej, ne? Jsem myslel pravý. Bo ne, teda vlastně on je to levej, jo. A teď jak to udělat asi takhle, že když si stoupnu, tak jim krásně sícnu, takže bych tím pádem měl vidět i zevnitř ven. Dobře. No. Špica. Tak, zrušil jsem tu poptávku na plošinu a teď uděláme papíry. To znamená propisku vytáhnout. Osobní číslo vyplníme. Jméno, příjmení, podpis. Tak, přítomnost řidiče na voze je místo pisárky a nástup má mít 16.35. Před jízdou je stav tachografu 226 641. Tady ofajfkujem, že jsme zkontrolovali, že máme lékárničku, hasičák a ostatní vybavení. Ještě bychom u starších vozů kontrolovali, že tady máme náhradní vysokonapěťové pojistky, ale u havárií nejsou. Tak, číslo služby, to z hlavy nevím, to je vždycky úplně nějaký neznámý číslo, random. 376. No a tím pádem to tady máme vepředu všecko a tady napíšeme do jízdního výkonu, že budeme odjíždět z pisárek v 16.50. Samozřejmě jsem to napsal špatně, že jo? To má být v tom odjezdu 16.50. Člověk jak je zvyklý psát vždycky do té první kolonky, tak to takhle proškrtnu a je to. Tak, nažalíme ještě kamery. Kamerový systém. Here. Špi
pizza, takže kamery nám taky fachčí. No a tím to máme teda asi všechno zkontrolovaný a odjezd za 21 minut, takže si teďka natočíme ještě ten rys. Jsem si říkal, že tady využiju ten čas a natočím něco o tom rysu. Tak jo, tak díky moc, že jste se dívali, doufám, že se vám to líbilo a mějte se hezky. Vzduch.